festivalu Evolution. Ve Flowy studiu vítám mě velmi milého hosta, Zuzanu Samaru. Je to pro mě skvělá inspirativní žena, máma 1+3, to možná posléze vysvětlíme, zakladatelka nadačního fondu Bezdomova a taky vášnivá fotografka. Ahoj. Ahoj, děkuji za pozvání. Já se tě chci, Zuzi, na začátek zeptat, protože jsi založila nadační fond Bezdomova. Mohla bys nám tenhle projekt představit? Mohla. Nadační fond Bezdomova, vůbec to nebyla nějaká moje, jak bych to řekla, myšlenka, kterou bych chtěla jako rozvíjet do budoucna. Nebylo to nic takového, jako sedneš si doma, řekneš si, co budu dělat, čím vyplním svůj život. To takhle vůbec nefungovalo. Mě samotnou to překvapilo, když to ke mně přišlo, tahle myšlenka. Mm-hmm. Založit nadační fond bezdomova nebo pro lidi bezdomova. Já jsem se vždycky chtěla věnovat spíš dětem. Mm-hmm. Tak jsem si říkala, že byla jsem z toho překvapena. V podstatě asi měsíc jsem jakoby s tím bojovala úplně, než jsem se teda rozhodla, že ano. Že do toho půjdu, takže asi tak. A ty si, to o tobě vím, že nafotila nádherné fotky na téma bezdomovci, měla si výstavy, předcházelo to tady té myšlence, vlastně založení toho fondu, bylo určitě, jako směřovalo určitě. To? Jo, to právě s tím velmi souviselo, protože jako focení mě vždycky bavilo, s těmi dětmi nebyl na to čas, takže jsem fotila spíš jako děti doma, tak různě a v podstatě to jako založ fond bezdomova, to vlastně souviselo i s tím focením, protože to, jak mě to padalo do ty hlavy, tak mě tam spadlo i to, že jako bych ty lidi měla nafotit. A to se mně už zase jako líbilo, jsem říkala, prima, fajn, to je dobrý, tak bych mohla, ale netušila jsem vůbec, kam mám jít, jak je mám nafotit, nic jsem takového nikdy nedělala, takže to bylo pro mě takový jako nový. A říkala jsem si, dobrý, nevadí, půjdu do toho. A bylo to dobře, že jsem jakoby se toho, té myšlenky jako ujala a vlastně jsem ji dál tvořila, protože jsem ty lidi bezdomova poznala díky tomu. Já vlastně tím, že jsem s nimi strávila ten čas a zblížila jsem se s nima, tak jsem si to tak zkusila, ten život na té ulici a do dneška jakoby jsme v kontaktu s některýma a přirostly mi k srdci. A to je jakoby zajímavý, jak ty lidi, jaký to bylo mezi nima, nebo jak bys to popsala, jaký tam byly příběhy, nebo jaký jsi z toho měla pocity? No, já jsem se toho, vůbec jsem se nebála v podstatě. Já jsem nevěděla sice do čeho jdu, ale já jsem se na to těšila. Já jsem si to i užila. Jo. Můj manžel třeba, než jsem jakoby šla poprvé fotit, tak měl jako o mě obavy. A já jsem říkala, proč? My jsme opravdu byli jako názorově odlišní, ale vůbec, naopak. Já, co jsem se s těma lidma potkala, tak v podstatě já vlastně nemám žádný negativní jakoby příběh nebo případ, jo. Já jsem spíš jako z těch lidí nacítila, nasála to, že mně přišli spíš jakoby bezbraní a zranění. Já jsem se necítila vůbec ohrožená, nebo že by mi někdo něco udělal. To vůbec. Spíš to bylo někdy i takové jako smutné, to povídání, co člověk poslouchá a ty osudy. A určitě jako poučné, nicméně já jsem do toho šla vždycky s tím a mám to tak pořád. Tady ty lidi bezdomova mám jakoby postavené, takže já je vlastně nelituji a ani je neodsuzuji. Mám to nějak tak jako srovnané na nule v harmonii. A to je možná právě proto se jim mám jakoby věnovat. A možná proto k ním můžeš vlastně přistoupit. Možná právě proto, protože s těma dětma, jak jsem si vždycky myslela, že budu pracovat s dětma, tak s těma to úplně srovnané nemám, protože ty děti bych si vzala všechny domů a jako lituju je v podstatě, jo? Jako jdou mi slzy třeba a tak, když jsem má v dětském domově, tak a viděla jsem tam třeba nějaké malé děti a jak povídali, jenom spustili ty hlásky. Tak to ti jde do emocí prostě. Já už jsem měla slzy, jo. A s těma lidma bez domova to vůbec nemám. Vůbec. Já se s něma zasměju. Je to úplně o něčem jiném. Je to prostě jako pohoda. S něma je to pohoda. A máš tam nějaký smysl nebo cíl, proč vlastně jsi to udělala?
jako jestli tam byla snaha jim pomoct, nebo jako kam dál to vlastně cílí? Já jsem jako asi od dětství, to je nějaký kód, nevím, jako, ale myslím si, že ho máme všichni, jako my lidi. Akorát někteří ho možná nechtějí poslouchat, nebo mají různé důvody, proč ne. Ale já jsem od malička byla ten typ, co jakoby zachraňoval někoho, psi na ulici, prostě různé zvířátka, potom jako se zastával i svých spolužáků někdy. To někdy jsem nedopadlo dobře, ale je to asi nějaká taková tendence vevnitř ve mně. Jako neumím úplně se jí zbavit a myslím si, že to je dobře. Jako já jsem i studovala jakož pomáhající profesi, takže sociální prevence, patologie a tam už to bylo. Jsi vlastně vybrala i takovou školu, že jo? Přesně, abys mohla naplňovat tady. No. Já myslím si, že i učitel je pomáhající profesi. Mám pajdák, takže tam zase vlastně komunikuji s dětma. No, jako k dětem mě to táhlo vždycky a pomáhat vždycky. A myslím si, že člověk, který už nepotřebuje vlastně nějakou pomoc, který má všechno, je spokojený, má jídlo, střechu nad hlavou a tady ty základní potřeby a má se dobře, tak si myslím, že je takové jako v pořádku pomáhat druhým. Myslím si, že to spousta lidí dělá, asi by mohlo být víc ještě, ale já mám takový pocit takového trendu, že to tak jako jde, že jako lidi jsou fakt jako otevření pro pomoc druhým víc. Že když mají málo, tak i tak se rozdělí a jsou takový, tak to vnímám pozitivně. Tak to je dobře. Jsi také máma. Jsme tady v úvodu představili, že jsi máma 1+3. Ano. Co to znamená? To znamená, že jsem porodila 3 děti, ale ještě máme, vlastně jsou holčičky a ještě máme syna z prvního manželství našeho Alekosa. A tak to už je mladý muž. Ano. Je to sice ano. Pořád dítě, ale jako už je dospělý. Takže 4, no. Co to pro ženu obnáší? Starat se o takhle početnou rodinu. Já si myslím, že to je asi to nejhezčí, jako, nebo jako mluvím za sebe. Já nemůžu mluvit určitě za ostatní, ale pro mě to je asi nejvíc, co mě v životě mohlo potkat. Já jako maminka mám pohár naplněný, až by mi řekla, že přetéká. A myslím si, že v roli matky se cítím nejlíp. Asi moje životní role. Taková, jsem s ní spokojená moc, jako užívám si to. Dobře. Jak ty sama dbáš o to, aby ses vlastně udržovala v nějaké psychofyzické kondici? Co tobě funguje? No, to je zajímavá otázka, protože já jsem na to musela přijít, co na mě funguje. Já jsem v podstatě asi tak jako každý, člověk, myslím si, že každý člověk není pořád v pohodě a každý člověk měl někdy období, kdy jako se cítil třeba ztracen. A já jsem, člověk, když je ztracen, tak je prostě ztracen a neví, co má dělat a kde se uchýlit, kdo mu pomůže, protože sám si někdy prostě pomoct neumí. Takže jsem zkusila docela dost technik různých, které jako, ne že bych se na ně upínala, ale říkala jsem si, jako jsem i trošku zvědavá na takové věci. A když mě třeba někdo jako nějakou svoji energii nebo nějakým kouzlem svým na mě působil, přesvědčil, že by to mohlo být dobrý, tak jsem třeba zkusila, já nevím, zkusila jsem i holotropní duchání, zkusila jsem nějaký regrese a takové věci, ale co jakoby mi nejvíc funguje pro můj klid, je práce s dechem a meditace. To je takové to vnitřní sklidnění, kdy se člověk jako dostane zase k sobě, sklidní to ego, protože ego může za všechno. Ego nám v podstatě ničí životy. Neříkám, že bez něho jako můžeme existovat, to určitě ne, ale když nám ovládá ten život, tak to asi dobrý není. Takže práce s egem, taková další technika, a to je asi všechno. A když jsem hodně vyčerpaná, unavená, tak úplně nejsladší je spánek. Spánek je sladký, léčivý a blahodárný. I ten si u mě dopřál. Ano. Já znám ty fotky
bezdomovců. Mm-hmm. Co jiného tě baví, nebo jaký témata tě baví fotit? Je to vždycky takový sociální téma, nebo je to, co ti třeba musí uzrát, že to vlastně koresponduje s tvým životem? Jo? Jako jak vlastně máš tu linku v tom focení, co tě na tom prostě baví, co tě na tom inspiruje? Já jsem ráda v přírodě, takže jako příroda, to je takové jako nevyčerpatelné téma. A ptáci, v přírodě ptáci, to mě baví jako i pozorovat a poslouchat, takže asi víc než savci, to je takové jako moje oblast, ale baví mě fotit lidi, to je jako asi nejvíc, ty emoce, ta práce s lidma, komunikace, když se zachytí ten okamžik toho vlastně už neopakovatelná, tak to se mi líbí, když to dostaneš do té fotky, že ti potom lidi přijdou a řeknou, já tam cítím toto. A to je jako takový, ale fotka si myslím, že může i lhát, jo. Fotka může vlastně nastínit situaci nebo člověka a není to pravda, jo. Ale mě právě na tom baví ta pravda. Mě na tom baví taková ta surovost, že to tam jakoby dáš a to žije dál, jakoby. Pokračuje to už jakoby na papíru, ale je to dál, ta energie z toho. A to se mně líbí, no. Takže lidi. A teďka fotím takový cyklus Žena a strom. A ten už fotím díl, protože mi vlastně do toho vpadl ten fond a ti lidi bezdomová, takže jsem to přerušila. Takovou kapacitu nemám, abych dělala tolik projektů, jak naraz, někteří lidi zvládají, tak ale já taky ne. Máma, že jo? No tak a to jako... vůbec, to jako potom víš, to si řekneš, no, jakoby no. ty priority a to já nemusím dělat všechno, takže. Ale ta Žena a strom mě taky hodně baví, protože stromy miluju a ženy taky, takže je to taková krásná kombinace pro mě. Máš nějaké sny? Moc. Já mám nějaký sny, který bys nám mohla prozradit? Já mám hodně snů a v podstatě teďka, když už jakoby se blížím té 40 své, tak zjišťuju, že se mi vlastně splní sny. A to je krásné pro mě. Já jsem měla tolik snů, o kterých jsem si myslela, že ani nejsou možné, aby se mi splnili. Ale někde koutku dušičky jsem si přála, aby ano. Takže jsem asi pravděpodobně věřila, že by se to mohlo stát. Ale bylo to takové jako někde v dálce mlhavé, ale krásné. Takové jako nádherné. A ty sny se mi plní, takže pro mě třeba jsou důležité vztahy, jaké máme v rodině. To je pro mě takový nosný bod, od kterého se odráží i moje spokojenost. Nechci být na tom závislá, ale moje pohoda s tím hodně souvisí, nebo to, jak se cítím, takže v podstatě jako učím, nebo snažím se žít v tom přítomném okamžiku, protože jsem zjistila, že to je pro mě nejvíc. Jako sny jsou krásné, když si je člověk nějak nastaví nebo vysní, ale jakoby žít teď a užít si to a bez předsudků, bez odsuzování, mít to nastavené tak jako hezky na ty lidi. To je asi nejvíc pro mě, protože vím, že to funguje. Já když to mám takhle nastavený vevnitř, doopravdy, ne že bych to předstírala, ale opravdu, když to cítím, tak vlastně ti lidi venku mi to krásně odráží. Vlastně tím, že jsou na mě taky laskaví a žiju si někdy v takovém idylickém světě, jo. A když už to začne mít moc idylické, tak zase se třeba přihodí něco, aby mě to jako ukázalo, že i tato stránka života tady existuje, ale jako je dobré se z toho nehroutit a nedělat z toho tragédii, když něco takového přijde. Protože to bude chodit asi pořád. To je ten život, že jo? Přesně tak, to je ten život. Zuzi, co to pro tebe znamená štěstí? Ty jsi na to už možná malinko narážela, ale kdybychom to teď ještě shrnuli. Co to pro tebe znamená štěstí? Štěstí, to je asi ten pocit té pohody vnitřní. Toho, že si dokážeš vážit sebe, dokážeš si vážit toho, že tady jsi na tom světě. Že máš prostě dár, že ti byl dán život. A užiješ si ho, prožiješ ten den, jak se říká, to si myslím, že nejsou takové kliše, jako být šťastný každý den, protože zítra tady nemusíš být. A to si myslím, že je pravda. Takže štěstí pro mě souvisí s tím pocitem, být v klidu hodně. To je pro mě takový
a rodina a pohoda a děti. Samozřejmě, když jsou šťastní lidi kolem mě, tak jsem šťastná tak já, to říkám vždycky mým dětem. Mm. Mě řeknou, maminko, já jsem tak šťastná. A říkám, no tak když ty jsi šťastná, tak já nemůžu být nešťastná, to prostě ani nejde, jo. Takže jsou to takové důležité věci, malé i maličké, nakreslený obrázek, tak jsem šťastná prostě. Už si to tak jako umím užít. A myslím si, že mě to ale hodně naučili ty děti. Mm-hmm. Jakože, že jsou to takový jako dobří učitelé v tom uvědomit si ten prožitek a umět si to užít. Já ti moc děkuju za rozhovor a jsem ráda, že jsi přišla. Já taky moc děkuji. Že jsme ho udělali. Jo, děkuji.